Já vás zase zdravím, lidičky, ten můj křik už se vám z něj asi musí dělat špatně. Desátý den, ze včerejška na dnešek už tady se mnou byli 3 lidi, na zítra už 4 lidi přibýváme, je to výborný. Zhruba před hodinou dorazil tady do toho baráku pan policejní prezident Lesy, tak jsem začal tleskat, protože jsem na něj volal, vy už si pro ně jdete, vy už si pro ně jdete. On se jenom usmál, jako evidentně ještě asi ty klepeta pro ně sebou neměl, tak mi trošku spadla brada, jsem říkal, už budu tady mít konec, jako ještě tady pár dní asi budu muset vydržet, nedá se nic dělat. Jinak, fyzicky dobře, psychicky ještě líp, je to zvláštní, ale je mi fakt dobře, protože těch lidí chodí víc a víc a víc a zajímá je to a držej nám palce a sami šířej dál a dál tyhle ty myšlenky, ty informace. Zase dneska opět Nova, Prima, Česká televize, stále takhle. A když si uvědomíte, že to všechno platíme, tenhle ten cirkus a oni nesmí informovat o tom, co se tady děje, tak je to smutný. Zatím čau a já se zase vozvu.